Ahoj, vítám vás u dalšího dílu YouTube kanálu Žiju sebe. Tentokrát se budeme bavit znova o čem jiném než o ketostravě a ještě než se vrhneme k duševnímu zdraví, tak mě zaujalo jedno téma, jako dostávám se vlastně do diskuzí s víc lidma, ať už na internetech nebo osobně, o tom, jestli teda jako keto jo nebo keto ne. A je to zajímavé, jak jako v Česku je tomu ta kultura poměrně jako uzavřená, jo. Už o tom jako lidi vědí, hodně lidí to zkoušelo, dost lidem to nějak jako nevyhovovalo, nesedlo a zároveň jako co si čtu jako spoustu zdrojů, sleduju dost lidí jako v zahraničí, tak ať už to jsou ty jednotlivci, výzkumy, tak prostě zkušenosti mají dobrý a funguje to. Tak kde je vlastně tady jako v Česku problém, kurva? Jo, tak jsem nad tím jako přemýšlel, že to tady tomu úplně jako vypadá to nesvědčí, ale zároveň jako to neříkám, že tu nejsou žádní, jo. Tak je tady méně lidí v Česku a tak, takže ta komunita musí být menší než v Americe, kde prostě jich daleko víc. A zároveň jako jsou tady nějaké jako problémy v Česku skrze to, díky čemuž to prostě méně lidem může fungovat. Tak se jim budu dneska věnovat na videu. Za prvý je to, že keto dieta je prostě jiná, není to jako jedno, je to úplně jiný styl stravování, je tam potřeba si dávat pozor na jiné věci, je tam třeba si dávat větší pozor na kvalitu potravin, což prostě v Česku málo kdo a i ti lidi, kteří si na to dávají pozor, tak prostě málo, relativně. Ne, že málo, a nebuďte obsesivní samozřejmě zase, hele, já taky nejsem, občas se přežeru blbostí a tak, a i teďka pohoda, jo, ale dívejte zase, když se podíváte i do zdraví výživy, tak tam jako podívejte se schválně, kolik tam je stejně jako cukru přidanýho nebo sraček, prostě různých škrobů a podobně. Prostě i to, co máme jako zdravou výživu, tak často jsou jenom prostě keci. Stejně tam ty jako vyloženě jako celiství jídla jsou prostě taky, nejsou zase tak často, že jo, jsou tam jako různý dobrutky, cukrovinky a tak, jenom tam je, já nevím, nějaký jako jiný sladidlo nebo tak, no, prostě kraviny. No a kdežto často jako na západě se například, co tam je jako u ketostravy zásadní, a v Česku se to vůbec neřeší, ani v bio obchodě vám prostě neřeknou. Nasranej jsem, čím to zvíře bylo krmený. Jo, a i když je to bio, tak prostě nemáte jistotu, že to bylo krmený trávou. A u běžné stravy, kde vlastně neběžíte na tucích, jo, ten metabolismus běží na cukrech, tak cukry samozřejmě se týče kvality taky. Jo, záleží tam, jestli je to prostě bílá kola s tou kyselinou fosforečnou a sračkama nebo nějaké kvalitní kvinoa. Ale u tuku na tom svým způsobem záleží víc ještě, jo. Hlavně na těch poměrech omega-3 a 6, který prostě pokud to zvíře krmili trávou krmili tu krávu, krmila se sama ideálně, doufám, tak a byla ještě venku navíc, tak za první to maso bude mít úplně jiný poměry minerálů, omega-3 a 6, dalších živin, který tam prostě potřebujete v té ketostravě. A za druhý i v jejich mlíku, vajíčkách, všem prostě potřebujeme tady postupně, pokud jako se to bude rozvíjet dál a budou lidi, kteří se o keto zajímají, tak se podle mě ten trend jako může měnit a bude to více řešený, napsaný třeba i jako bude se ten trh jako tím posouvat, ale dokud vlastně ten zájem není a jako Češi to řeší málo, furt jsme tady v podstatě ve fázi, jestli stojí kostka másla 30 nebo 40 korun a jako to, jaký je tam poměr omega-3 a 6, jako a i lidi, co se zajímají o zdravou výživu, tak málo kdo to prostě řeší, no. Takže tak, ale jako neřešme to zase moc, hele, já chci být taky jako na klid, ale prostě zabýváme se tím tak, když už tak pořádně. Takže to je jedna věc. A za druhý, když nahrává, jo, funguje to. Počkej, tady jsem. Za druhý, já se tak posunu. Za druhý, i ten vlastně jako model stravování se mění, jo. Není to, prostě potřebujeme tam myslet více out of the box, mimo zaběhlý škatule. Jo, není na to žádný spásný produkt.
spousta lidí prostě tady v Česku myslí strašně zjednodušujícně, a zase nejenom v Česku, dobře, sorry, pardon, všude možně. Ale prostě ten, kdo to bere simplisticky, zjednodušuje, tak může si tím keto fakt ublížit, protože prostě je to sice jako na jednu stranu, po čase je to intuitivní, ano, ale nějakou dobu to fakt trvá, než se to zaběhne. Je to složitý z začátku, musím tam nějaké věci jako řešit dost jinak, co se týče stravování, než si zvykne metabolismus, než si zvykne tělo, nevzdávat to. No ale fakt jako prostě mění se mikrobiom, mění se struktura stravování, mění se struktura využití živin, jo, kdy to tělo vlastně potřebuje některých živin potřebuje víc minerálů, například teda hlavně, a vitamínu skupiny B, a naopak například vitamínu C a některých dalších antioxidantů potřebuje míň, jo, protože, jak jsme se bavili, ketóza snižuje oxidativní stres, takže potřebuje méně antioxidantů, jo, ale zase vyplavuje víc těch minerálů, draslíku hlavně, který prostě v některých zelenině, zelených listech je víc, některých míň, je možný, že naše zemědělství zase ho má málo, potřebujeme dokrmovat draslík v dostatečném množství a nebát se soli. Tam, jo. No fakt, jo. Nebát se soli, že to tělo jí prostě potřebuje víc. A stravovat se jinak i jako strukturálně, se týče jako velikosti a množství porcí. Jo, kdy vidím, že někdy fakt tomu mojemu tělu v ketu prostě nejvíc prospěje si dát prostě půl kila masa a pak prostě nejíst, nechat odpočnout trávení. Jo, ono je to těžké jídlo, potřebuji u toho vypnout, nic nedělat, ne, že si prostě dám snack a pořád jakoby dráždím ten systém trávícího jakoby tím jídlem. Jo, to jde vlastně u sacharidů, kdy jako chlebíčky můžu dokrmovat furt, jo, mezi lidma asi tak jako. A vlastně tady ten model jsem zvyklý jako dělat i v tom ketu, že jo, jako si tak jako přikrmovat, jo. A někdy to jde, ale vidím, že to jako dlouhodobě není v tomhletom jako modelu dobrý, že jako tam je to, ne, že jako jet, je samozřejmě dát si jako pár datlínou, mandlí jako v klidu občas, ale jako takový ty jako předušovaný půsty, nebo prostě delší období bez jídla, tak tam jsou prostě důležitý a vlastně napodobuje to ten jakoby původní model homo sapiens, stravování, jo, jakoby velkýho lovu, nažrat se, potom zase nějakou dobu jako nic nemít, uložit to poměrně dobře do tuku a pak zase nic nemít, no, takže tak, jo a ještě, to je jako zajímavý i kulturně, jo, že jídlo a kultura, co si je to taky spojený, že jo, a sociální život. A v Americe jako prostě keto jede, tam podívejte se klidně, jako ty toho prostě mraky. A tam jsou ti lidi prostě víc individualističtí a vlastně víc lidí poměrově tam těší jít nějak proti proudu, být nějak jiný, být sám sebou, jet si svoje, jo, být prostě, no jo, takhle. A zároveň jako v Česku tohle bylo systematicky utlačované už od dob Rakouska-Uherska, ti lidi byli věznění, potlačovaní, vyvražďovaní, znásilňovaní, normalizovaní, včetně našeho školství současně. Děkuju, paní učitelky a učitele, už jsem se z toho dostal, trvalo mi to 15 let, tak díky moc. A no, jo, tak, už jsem dobrý. Ale tohle se vás zase jako podepsalo v naší kultuře, v naší mentalitě. A přijde mi, že vlastně, jo, pokud ti lidi se jako začnou snažit o to dělat keto, který prostě nenajíte se prostě s kamarády, musíte častěji říkat ne, tak Američan se v tom častěji vyloženě jako vyžívá, jako ještě jako já nemůžu, mám speciální stravu, jo, dívejte toto. A pro Čecha je to něco, ale nechci být divnej, prostě hlavně si nevymýšlet, něco je, prostě nebuď náročnej, že jo, moc, prostě, jo, a je to takové jako víc plavba jako proti proudu, která je vlastně jako náročná, nepochopená, nechceme to, tím pádem jako už nám to jako žere víc energie a nacházíme si ty důvody, proč s tím jako přestat, jo? Že jakoby už při menší, dejme tomu jako nesnázi, což při tom přechodu na keto stravu budou nějaký jako nesnáze, můžou být respektive. Jo, prostě tělo se, ten metabolismus se fakt jako předělává, jo.
tak si najdeme jako to, hele, ne, je to prostě pičovina, prostě, jo, najdeme si ne že výmluvu, ale ten důvod správný a potom to dál potvrzujeme ven na diskuzích a podobně, že je to pičovina, ale myslím si, že v tom hraje velkou roli i kultura. Jo, že to jako nevydržíme dál, nebo prostě si to i sami jako podvědomě vlastně poděláme, udělá se nám blbě a řekneme, hele, pak vlastně všem ještě jako cpeme, že ne, že prostě třeba low carb, anebo keto prostě není pro nás homo sapiens, kdež to je. Ale třetí naprosto zásadní věc je, že nemyslím si, že to je strava pro každýho. Já to jako nikomu za prvý necpu z toho důvodu, že jako dělejte si, co chcete, a za druhý ekologicky to taky není jako udržitelný pro všechny, takže taky jako nasrat prostě nejde to, mít tolik masa pro všechny. Ale za třetí, nemyslím si, že ani jako realisticky to je vhodný pro všechny. Jo, jako my jsme rozdílní, fenotypově, geneticky sice kompatibilní, ale prostě nějak se jako vždycky ty geny zkombinují do jednoho člověka, třeba mě, a nějak jako do jednoho celku, jo, který prostě třeba rodiče můžou být jako víc fenotypově s tím v pohodě, s moučnou, sacharidovou stravou, ale jako propíšou se vlastně ty jejich geny, který jako utvoří navzájem, který utvoří prostě člověka, který z toho má ADHD, úzkosti, záněty v mozku a podobně z té cukrové stravy. Jo, takže tím, jak jsme jako pomíchaní vlastně v Česku, obzvlášť nahoru, dolů, severani, jižani, tak vlastně nevíme třeba u koho to takhle je, u koho ne. Můžeme na to vlastně každý jako zjistit, tomu se budu věnovat v dalších videích, jak to trošku aspoň nějak jako odhadnout, jo, jako skrze náš metabolismus, skrze naši osobnost dokonce. Na to jde nějak jako přijít, a nebo nějak spíš najít nějaký indicie. Potom už musíme vyzkoušet samozřejmě sami na sobě. Ale může to být jako různý a taky jako to, co ta strava, která prostě funguje pro eskimáka, tak nefunguje pro Inda. Prostě ten jí prostě mrože a kusy prostě nějakého toho lišejníku a Ind by z toho prostě chcípnul. Takže až se budete zapojovat do nějakých diskuzí, co je prostě lepší, horší, tak prostě tak to nedělejte. Každý to může mít fakt jinak. Jo? A se týče jako nároků na živiny, jo? Je to mega zajímavý se zajímat potom jako o metodologii výzkumu toho, jaký jsou vlastně nutriční nároky pro lidský druh. A když se tím jako začal jsem se už před nějakou dobou zajímat hlouběji, tak jsem zjistil, že jako člověk není tabulka výživová. Jo? A ty rozdíly můžou být fakt obrovský a můžou být obrovský v rámci různých jako stylů života u jednotlivých i lidí a různých typů zátěže, různých typů chronických nemocí a různých jako vlastně stravovacích vzorců, který měním. Jo. Takže třeba teďka mám jako jiný zase nutriční nároky než předtím a podobně. Takže když se někdo jako bude před váma mávat tabulkama, co kde komu jako chybí, nechybí, tak se můžete rovnou jako vysmát. Oni jsou jako nějaký samozřejmě rozmezí, přes který moc jako nejde vlak, jo, jako nějaký vitamin C prostě potřebujeme, nedá se syntetizovat v lidském těle, pravděpodobně ne, ale to, kolik, je poměrně různorodé. Takže tak. Takže tak, snad to nějak dávalo smysl a bylo to nějak příjemný na poslech. Přeju pěkný den, ahoj.